Jedna. Často se mě ženy dotazují, zda je vhodné zahájit léčbu křečových žil již před plánovanými těhotenstvími. Panuje mýtus, že v období těhotenství se žíly obvykle objevují znovu nebo se zhoršují, tudíž léčba před těhotenstvím nemá pro ženu prakticky žádný smysl. Není to pravda. V ideálním případě by žena měla vstupovat do těhotenství v nejlepší možné kondici a k tomu samozřejmě patří i to, že její žilní systém bude v té chvíli v nejlepším možném stavu. Pokud dívka nebo žena mají křečové žíly, je jistě na místě je spravit ještě před plánovaným těhotenstvím. Jediný rozdíl nebo změna vůči jiným situacím je to, že by měla následovat minimálně 6měsíční doba po skončení léčby, než dívka nebo žena otěhotní, aby se nám zachoval výborný výsledek předchozí léčby.